Altýr. Ahoj děti, využila jsem hezkého počasí a dneska vás vzala na jogu ven. Vy můžete jít také, stačí, když si sebou vezmete nějakou deku nebo podložku na cvičení. Tak a jak jste viděli na začátku, jsem přiletěla na koštěti, protože máme čarodějnický týden. Já se zase zpátky vezmu. A i s takovým koštětem se můžeme hezky rozcvičit. Pokud půjdete ven, si samozřejmě s sebou nemusíte brát koště, postačí, když si s sebou vezmete šálu, šátek. Tak a ještě, aby mi teda nebyla zima, tak si připravím tu podložku. Tak, vezmeme si koště, zdvihneme ho nahoru a můžeme začít takovými pomalými úklony. Tím, že držíme tu násadu od koštěte, tak bychom měli držet i rovná záda. Pokoušíme se, čím více ukláníme, musíme to u každé trochu víc. Teď tak budeme rotovat páteř. Podíváme se vpravo, podíváme se vlevo. S nádechem se podívám vpravo. Výdech vrátím, s nádechem se podívám a vrátím. Nadechnu se a s výdechem se předkloním. Nádech. Je možná těžký se vracet, aniž bychom si pomohli rukama, ale zabíráme u toho svaly zad a břišní svaly. Tak, my jsme se trošku procvičili trup, ramena, záda. Pokud si chytneme tu násadu trošku na šířku, tak můžeme rozcvičit i ramena opatrně, se s nádechem a s výdechem. Pokud je to jednoduché, tak si to zkrátím trošku. Nádech a výdech, držím rovná záda. Tak, teď si trošku zacvičíme na bříško. Tak je známá pozice loďky. Tak, zvedneme, půjdeme, zkusíme, nadechneme. A s výdechem musíme prostrčit koště pod nohama. Uj. A zpátky. A zkusíme to ještě jednou. Prostrčíme. A zpátky. Tak. Jsme zkusili bříško. Tak a ještě procvičíme záda. Lehneme se na břicho. Tak, si chytneme tu násadu. A zvedneme nahoru a držíme. Podíváme se na jednu stranu, podíváme se na druhou stranu, zvedneme a položíme. Stejné ještě jednou. Zvedneme. Musíme si to koště takhle přindat do zády. Tak. Držíme pořád trup nahoře. A zvedneme. A položíme. Tak. Každá správná čarodějnice a čarodějník musí mít totiž pořádnou sílu, aby se na tom koštěti udrželi. A teď si zkusíme říct pozice, které se týkají čarodějnic. Mě napadla mě pozice hada, protože každá správná čarodějnice má několik pomocníků a jedním z nich, možná to třeba znáte i z pohádek, je třeba had. A my pozici hada známe. Takže si zpátky lehneme na bříško. Dáme si ruce pod ramena. S nádechem se zvedneme. Ale jenom trošičku. A s výdechem se budeme pokládat a zasyčíme. A zkusíme to ještě jedno. Nádech. A s výdechem. Se položíme. Další pozice, která se týká čarování a čarodějnic, by mohla být třeba pozice žáby, ropuchy. Protože ropucha, žába, žabí stehínka, žabí sliny, jsou určitě součástí nějakých kouzelných lektvarů. Tak si na tu žábu pojďme vzpomenout. Jsme v téhle pozici,
už žábu samo o sobě i dost připomíná. Připravíme si ruce. Tak, nádech. A s výdechem zvedneme pánev a ruce půjdou za nás, jako kdybychom proskočili. A vrátíme se zpátky. Nádech. A vrátíme se zpátky. Vždycky myslíme na to, aby jsme měli rovná záda. Nesedíme tam takhle, ale snažíme se narovnat s nádechem. Pomůžeme tělu, aby nebylo zborcený. Ukážeme si to ještě profilem. Sedíme, záda vytažený. Nádech. Výdechem. Chvíli tady můžeme vydržet. Nádech. A vrátíme zpátky. Nadechneme, vydechneme. Zvedneme těžiště. Ruce jdou takhle pod nás, pod nohy. Pořádně je tam nastavíme, roztáhneme prsty. Chytneme bříško a držíme. No, není to jednoduchý. Zkusíme to ještě jednou. Sedíme se do pozice. Soustředíme se. Nadzvedneme se. Bříško už teď pevně tlačíme na záda. Tak, jak vám to šlo, děti? Já musím asi ještě trochu víc posilovat. Tak, uvolníme se. Pojďte si protáhnout paže. Známe šála kolem krku, ruka za, promasírujeme, tak a ještě poslední pozice a to bude asi nejtěžší, vy ale znáte, děláme ji rádi ve školce, ale vždycky jenom pod dohledem, je pozice vrány, budeme určitě cvičit na podložce, já už tady nic nemám, co bych si připravila. Ale určitě si pod hlavu, uvidíte potom za chvíli, můžete připravit buď jogový blok, a nebo nějaký polštář. Je to záchrana, kde jsme náhodou přepadli, tak ať se nebouchneme do čela, ať se nebouchneme do hlavy, ale aby jsme tam měli něco připravené jako záchranu. Tak, ruce si dáme tak, aby jedna ruka byla pod jedním ramenem, druhá ruka pod druhým ramenem. Jakmile budeme mít ruce moc blízko u sebe, moc daleko od sebe, tak je ta pozice mnohem těžší a většinou z ní jenom spadne. Kolínka by měla být takhle nad lokty. Neměla by být takhle vedle rukou. To je taky těžší potom, je to větší zátěž. Tak to vyzkoušíme. Nezapomeňte, mějte tady pod hlavou něco připravené. Polštář, složenou deku. Maminka s tatínkem vám můžou pomoct. Budou vás buď držet takhle za páne, anebo vám budou přidržovat ramínka. Stavíme. Už teď takhle, jak jsme na bobku, budeme se snažit držet bříško hodně pevně do sebe. Nadzvedneme se, kolínka přiložíme a zkusíme odletit. A zase se vrátíme zpátky. Už jenom to, že se nám povede na chviličku dát ruce dolů, na chviličku dát nohy nahoru, je velký úspěch. Tohle klidně opakujte několikrát za sebou. Mně to stačí. Vypravíme bříško do sebe. Zatlačíme dlaněma pořádně do země. A zvednu. A zase vrátím zpátky. Úplně to stačí. Každá vrána se počítá. I když zvednete jenom pařádky kousíček od země. Zkusíme to spolu naposledy. Nádech, ramena zatáhneme. Koukáme se jeden bod před sebe. A vrátíme zpátky. Děkuju za vaši pozornost, že jste se mnou dneska byli. A mějte se krásně. Užijte si tuto lekci. Namaste.